Dnes bych se vás chtěl zeptat na prokletí. Velmi mnoho lidí věří v sílu prokletí a samozřejmě se prokletí bojí. Měl jsem přítele, vy jste ho dobře znal, Vitalik, který vyprávěl, že v jeho rodě mužské linii existuje a působí už po desetiletí prokletí, téměř 100 let, on vyprávěl a právě mužské linii. A on cítil dokonce, že on je na řadě. No a jak my víme, on týden po našem rozhovoru umřel. Co to je prokletí? Chtěl bych vědět, existuje nebo ne? A co to je? Existuje. Existuje uhranutí, což se nazývá prokletí, všechna možná úřknutí a tak dále, a tak dále. A to všechno je potřeba brát v úvahu. Je potřeba, ano. Ale je rozdíl mezi uhranutím a prokletím. Uhranutí může být takové náhodné, ale prokletí je záměrná vražda. Existují lidé, kteří mají zlý pohled, jak se to nazývá. Jsou lidé, kteří ovládají negativní energii. Když se setkávají s ostatními nějakým způsobem, není důležité jakým, ani se nemusí dotýkat druhého, ne tak blízko, tak oni přitom mohou úmyslně ubližovat člověku. Ano, úmyslně ničit člověka a uvádět ho do chorobného stavu a tak dále. Ale pokud se to dělá záměrně, no já chápu neúmyslně, například uhranutí. Záměrně v naší době takový specialisté neexistují, kromě politiků, jak se to nazývá. Ano, ano, nedělám si legraci. Ano, ano, je to velmi zajímavé. Takové lidi dnes málo kdy potkáte. Jak se chránit před prokletím nebo uhranutím? Je možné se chránit pouze spojením s vlastnostmi odevzdání a lásky. To, co učí kabala, to znamená stát se takovým, ano, stát se takovým a ne jinak. To znamená prokletí nebere toho, kdo postupuje ke světlu, jak to tak řekneme, k odevzdání, k lásce, nemůže vzít, nebere, nevezme. I když já znám, znal jsem kabalisty, kteří věnovali pozornost i těmto činům. Lidé, kteří pociťovali duchovní síly, oni přesto věnovali pozornost tomu, že existuje uhranutí. Ano, že dokonce u prostých lidí, nekabalistů, kteří nepracovali nad svým egoismem a naopak, kteří pracovali s využíváním egoismu, že mají síly. A ještě jednu otázku vám dám. Tomu člověku se to vrací, když proklíná například druhého? To už je složitý systém. Já bych o tom raději nemluvil. Řeknu jenom proč. Protože člověk, který používá temnou moc, sílu přírody, on má celý systém, podle kterého on pracuje a proč to dělá a tak dále. On nemůže pracovat proti stvořiteli, jak se to nazývá. On nemůže pracovat proti dobru, proti lásce, protože tento systém je výše, je silnější, ano. Ale když se přihodí nějaké poruchy nebo nedodělky v tomto dobrém systému, tak zlý systém se sem může vklínit a udělat svou škodlivou práci. Je potřeba se toho bát, nebo ne, je třeba přemýšlet o dobrém. Pouze v žádném případě se nebát a nedělat nic proti tomu, jakoby zlu. A rozumět tomu, že toto zlo se také nachází v rukou stvořitele a pokud je skutečně nezbytné, tak ono bude a my se s tím musíme nějak srovnat. Takže hlavní práce, jak jste to řekl, hlavní vaše rada je láska. Láska, ano. Ona napravuje všechno.